Tak já vás tady vítám, jsem rád, že jste přišli, čekal jsem vás o něco míň. Ještě na začátek pár organizačních věcí, určitě budu rád, když to pojmeme víc jako interaktivně, než zatím ty přednášky, na kterých jsem dneska byl. Takže klidně se ptejte v průběhu, vůbec snažte se být prostě v té nějaké interakci, protože chci, abyste si dokázali něco rozumného odnést. A úplně první věc potřebuji vědět, kdo je tady moje publikum, protože já to mám jakoby koncipovaný pro OSVČ, freelancery, prostě lidi, kteří dělají sami na sebe, ale může zvednout ruku, kdo tady teda podniká? OK, zaměstnanci, jasně, těch je víc, dobře, a studenti? Jo, a někteří se mi překrývají dokonce, OK. Tak jo, já to zkusím pojmout i potom, nebo pro ty ostatní skupiny lidí, aby to nebylo jenom teda pro ty podnikatele. Tak a chtěl bych teda slyšet vlastně vaše očekávání, to znamená, proč jste sem dneska přišli, co konkrétního vás zajímá, já mám samozřejmě připravenou celou prezentaci, ale jsem schopný to samozřejmě přizpůsobit víc nějakým konkrétním tématům. Tak jestli můžu namátkově, nebo zkuste někdo prostě, proč jste tady vůbec teďka, proč tu sedíte. Rozumím. Jsou pravidelné, ale jsou dost jiný. A jaká výše tu hypotéku můžu získat z určitý výši, kterou třeba potřebuju, když jeden měsíc plácnu příjem, příklad, když jeden měsíc vydělám 20 tisíc, ale druhý třeba 300 tisíc. Jasně. OK, tak myslím si, že k tomu se určitě v průběhu té přednášky dostaneme. Tak, nějaký další dotaz, nebo proč jste tady? Zároveň. Je třeba zajímá, že i trendem, nevím, jak moc v dnešní době je optimalizovat si daně a lidi podnikají proto, aby odváděli na daních co nejmín. A samozřejmě z pohledu bank jsou potom ty lidi běžit nezajímaví. Tak bych chtěl třeba vědět, jak moc člověk dopředu musí plánovat tu hypotéku a začít si upravovat čísla tak, aby byl zajímavý. Jo. Super dotaz, Kamile. Mám to tam v prezentaci, je to jeden z nejčastějších důvodů, proč mají lidi jako OSVČ problémy po tom, co se týká jakýchkoliv úvěrů. Nemusí to jenom hypotéka, jakýkoliv úvěr. Tak, nějaký další dotaz ještě? Dobře. Mě by třeba zajímalo, jestli se má člověk brát hypotéku jako investici, protože je to kolem to jako i obyčejní lidi říkají, že si hypotéku brát. Super. Člověk jako dovolí koupit si nemovitosti bez hypotéky, tak jestli to si měl. Super, děkuji za dotaz, taky to tam mám, takže jsem to zatím docela trefil. Ještě nějaký dotaz? Nebo vůbec, proč tady sedíte? Někteří mě znají, mám tady pár klientů, ale většinu neznám. OK, tak jdem dál teda. Abyste věděli, kdo před váma stojí, máme jméno teda Tomáš Rusňák, já mám svou vlastní firmu Taurum, založili jsme ji na začátku roku 2016, jinak jsem členem několika různých jako organizací, možná teda ty tři písmenka za jménem EFA. Je to European Financial Advisor, je to vlastně certifikace, která je víceméně jako nejprestižnější v celé Evropě. Jsou tady dvě, EFA a EFP. V Čechách je nás něco málo přes 300. Mělo by to jako dávat nějaký fakt vysoký standard toho poradenského know-how, který máme. Vystudovat to není úplně jednoduchý. Není to jako akreditovaný titul vysokoškolský, je to prostě nějaká dlouhodobá koncepce vzdělávání se v oboru. Tady potom výčet nějakých teda organizací, kde jsem členem. A nějaký čísla. 2016 jsme udělali firmu, od té doby jsme udělali úvěry za více jak 300 milionů pro klienty na cca 130 klientech. Tak jenom abyste věděli, že před vámi nestojí nějaký pako, který s hypotékama jako začalo. Mám zkušenosti z toho oboru více jak 9 let v současnou chvíli. Tak, aby jsme vůbec se mohli o tom bavit, bylo by fajn se podívat na to, jak funguje ten realitní a hypoteční trh v současné chvíli, protože jsou tady různé změny, jsou tady nějaký trendy, takže si to v rychlosti společně projdeme. ČNB zpřísnila podmínky, to jste si možná všimli. Jsou tady zavedeny nějaké nové parametry, které víc zkoumají takzvanou bonitu toho člověka, to znamená, jak moc důvěryhodné je v očích té banky. To, že to Česká národní banka udělala, je naprosto logický, protože ona se snaží zastavit ten trend růstu cen nemovitostí. Ty letí nahoru od roku 2009, 10 vlastně
když se to tady trošku sesypalo při poslední krizi, tam vlastně ceny trochu popadaly a od té doby máme ten trend růstový. Dneska už je to relativně neúnosný, protože na to, aby mladí lidi třeba dostali hypotéku, potřebují mít víc vlastních zdrojů, potřebují mít relativně jako vysoký plat, minimálně v těch krajských městech. A Česká národní banka se snaží osekat vlastně, nebo nastavit ty parametry tak, aby ty lidi se nepředlužovali, aby se tady vlastně nestalo to, co se stalo tenkrát v Americe, že by nebyli lidi schopní dostát svým závazkům. Řekli bance, hele, víš co, nech si ten můj byt, já ho nepotřebuju. Jo? A banka má v tu chvíli problém. Banka není realitní kancelář, banka to nechce prodávat. Takže Česká národní banka přistoupila k nějakým jako omezením. Další věc je ta, že rostou úrokové sazby. Loni Česká národní banka zvedla sazby 5x, z té základní vlastně, která se hodně dlouhou dobu pohybovala okolo nuly. Dneska jsme, mám tuším pocit, někde na 1,75 té základní mezibankovní sazby. K tomu se vždycky přilepí ještě nějaká marže banky. To znamená, dneska máme úrokové sazby okolo 3%. Dá se dostat, dobře, ve výjimečných případech okolo 2,5%, ale já radši říkám prostě lidem 2,7 až 3% je dneska nějaká realita. S tím, že na začátku roku se ještě čekalo, že ty úrokové sazby poletí nahoru. Ale výsledky za první kvartál v ekonomice nejenom v České republice, ale v Evropě a ve světě ukazují, že se ekonomika zpomaluje. A centrální banky otočily tu svoji retoriku k tomu, že vlastně řekli OK, necháme to teďka chvíli bejt, asi úplně nebudeme navyšovat. Jo, navíc my tím, že tady nemáme euro, tak jsme relativně jako specifický v celé té Evropě, protože Česká národní banka nemůže úplně jako rozevřít ty nůžky oproti té Evropě hodně, protože bychom přestali být zajímaví. Jo. Ty sazby se netýkají samozřejmě jenom hypoték, ty se týkají čehokoliv dalšího, jakýchkoliv prostě úvěrových produktů. Ceny nemovitostí, o tom jsem mluvil před chviličkou, ceny nemovitostí rostou. Jo. Nějaký trend je tady ten, že to zase zpomaluje. Myslím si, že už neporostou nějakým závratným způsobem. Ale co je potřeba si říct, pořád je obrovský nedostatek nového bydlení. Jo. Lidi chtějí bydlet, developerské projekty jsou na hodně dlouhou dobu, protože je tady šílený administrativní proces, který to zpomaluje. Jsme, myslím, na úrovni někde Nigeru a podobných zemí. Takže je cca nějaký 120. až 150. místo na světě. V jednoduchosti tady vyřídit stavební povolení. Naprosto jako šílená věc. Musí se to koncepčně změnit. A ty ceny nemovitostí, protože je obrovská poptávka a relativně ještě pořád nízký úrokový sazby, tak prostě lezou nahoru. Tak a víceméně pohled na tu ekonomickou situaci já jsem vám dal v průběhu toho povídání, takže můžeme jít klidně dál. Jinak, ano, dotaz? No protože vlastně banky mezi sebou potřebují získávat nějaký peníze. Jo? Oni mají na jedné straně peníze od těch střadatelů, a na druhé straně, ale oni potřebují to mít někde jakoby krytý. To znamená, oni si třeba půjčí peníze od České národní banky, nebo si půjčí ty peníze mezi sebou. Proto Česká národní banka vyhlašuje PRIBOR a vyhlašuje jiný jakoby, typy úrokových sazeb a na základě toho potom si ty banky půjčují. Takže dneska si banky půjčují za 1,75. K tomu, když si přilepí nějakou marži, aby něco vydělali, protože to je biznis, nemůžu to dělat zadarmo, tak jsme prostě na těch 2,7%. Ano? Ne, ona je zvyšovala, protože ta ekonomika to dovoluje. Ona si vlastně dělá polštář k tomu, aby mohla couvat ve chvíli, kdy přijde recese nebo krize. Jo, ve chvíli, kdy vlastně přijde krize do úrokového prostředí, který je nízký, tak ona nemá kam couvat a vlastně motivovat třeba firmy nebo i ty spotřebitele k tomu, aby si brali ty úvěry, protože ty startují tu ekonomiku. Jo? Když jsou to podnikatelské úvěry na různé projekty, když je to úvěr prostě na ty developerské projekty a když jsou to třeba i ty úvěry pro standardní jako retail, jako jste vy nebo já, tak to dokáže jako svým způsobem startovat ekonomiku, podporovat ten biznis. A když není kam couvat, tak máme problém. To znamená, tím, že ta doba byla teďka dobrá, tak Česká národní banka prostě lezla s těma úrokama nahoru. Právě proto, že si za prvý si to může dovolit. Za druhý je to jeden z způsobů, jak ona může regulovat trh. A za třetí si tam dělá ten polštář. Stačí takhle? Super, děkuji za dotaz. Tak, co je kámen úrazu od těch podnikatelů? Já se ve své praxi setkávám s tím, že ty lidi, ty podnikatelé, mají naprosto rozdílnou představu o tom, jak vnímají oni vlastní příjmy a jak ty příjmy vnímá banka. Jo? Je to daný tím, že pokud vám prostě přistane, vy jste říkal, že jo, máte nějaký příjmy, oni jsou částečně jako nepravidelný, jeden měsíc tomu, že je 20, další měsíc 50, pak 100, pak 30. Víceméně jako dokáže si z toho člověk udělat nějaký průměr, ale to je furt jenom obrat, to je prostě hrubýho. Tohle z toho tu banku absolutně nezajímá, to, co vám přiteče na účet. To už by ten obrat musel být fakt jako obrovský, aby to banku zajímalo. Banka se zajímá potom o ty příjmy, které jsou po zdanění. Jo.
To znamená, tady to je napsané, zajímá se o příjem po odečtení vašich výdajů, zaplacení zdravotního, sociálního a daní. Neplatí to u všech bank, některé banky ten výpočet mají trošku jako jiný, ale v zásadě, když si třeba zapamatujete tohle, jako OSVČ, že banku zajímá váš příjem až vlastně víceméně z toho daného přiznání, do té doby ne, tak je to jako ten bod, který je důležitý pro vás. Příjem klienta jako OSVČ, vy ho víceméně, že ho do daného přiznání dáváte a vypočítáváte dle paušálu. Kolik lidí je tady z IT? Jestli můžu zase ruku nahoru, tak je relativně dost. Tak hodně jako typický pro lidi z IT je to, že daní paušálem, protože nemají prostě výdaje, kde by jako sebrali ty výdaje. Jo, já taky musím danit víceméně paušálem. Jo, nebo je to jako ideální, protože pokud ten příjem je třeba vyšší, tak jako kde má ten člověk potom nabrat výdaje. Jo, já dělám administrativu, jako co tam mám za výdaje. Takže to je první výpočet. Druhý výpočet jsou skutečně uplatněné výdaje. Tam jsou zase jako typicky ty profese, které jsou hodně jako řemeslné. Jo, protože ano, oni mají třeba výdajový paušál 80%, některé ty profese, ale i tak se v rámci, co říkal Kamil, optimalizace někdy povede prostě udělat lepší daňový, v uvozovkách lepší daňový přiznání tak, že uplatním ty výdaje skutečně. A pak výpočet dle obratu. Jo. Teď neberu to jako příjem, jak si ho můžete získávat, ale z pohledu té banky, jo. To je možná důležitý říct. Tady jsou potom nějaký ukazatele, o kterých jsem mluvil. Zavedla je právě Česká národní banka 18 v říjnu. A první je debt to income, to znamená, váš roční příjem může být, respektive váš úvěr nebo úvěrová angažovanost na veškerých úvěrech, to znamená nejen hypotéka, ale konto korent, kreditka, spotřebitelský úvěr a tak dále, tak může být maximálně 9násobek vašich ročních příjmů. Jo, to znamená, vydělám 500 000 čistýho, takže můžu mít 4,5 milionu maximálně dluhy. Prostě nemůžu mít víc. Je to srozumitelný? Kdyby se někdo ztrácel, klidně řekněte, já můžu buď zpomalit, anebo víc do toho tématu jako zabřednout. Pak je tady DSTI, Debt Service to Income. To znamená, vlastně, kolik procent z vašeho měsíčního příjmu může být maximálně váš dluh, respektive splátky toho dluhu. To znamená, pokud beru těch 50 000 třeba měsíčně, tak z toho 45% může být maximálně jako splátka veškerých mých dluhů, nejenom zase hypotéky. Srozumitelný? A loan to value. Ono to souvisí víc s hypotékou než s příjmem jako takovým, ale je to jeden z parametrů, vlastně, který ta Česká národní banka sleduje, a to je vlastně hodnota toho dluhu vůči hodnotě zástavy. Protože když si berete úvěr, hypotéku na bydlení, tak musíte dát bance do zástavy nějakou nemovitost. Jo? Tak maximálně on vám je schopná dneska půjčit 90%. Jo? To znamená, pokud nemáte žádný vlastní zdroje, neměli byste v úzovkách být schopní si pořídit nemovitost. Ono to není úplně pravda, protože se to dá na jedné straně obejít něčím a někde dokonce nahradit. Jo? Všechno jako legálním způsobem. Takže tak pokud jste OSVČ, tak Česká národní banka vychází z daňového přiznání. A tam je úplně jedno, jak máte pravidelný příjem, protože vy prostě řeknete, já jsem bral za rok 2018 milion a buď uplatníte výdaje skutečně, já nevím, takže tam máte výdaje 400 000, zbyde vám 600, z 600 000 vlastně oni z toho strhnou nějaký náklady jakoby na daň, zdravotní, sociální, zbyde vám tam, vymyslím si, 500 000, to znamená, pro banku máte 500 000 děleno 12, něco přes 40 000. Jo? Hodně, hodně zjednodušeně. Každá banka má výpočet totiž příjmu pro OSVČ úplně jiný. Tam je to složitější. Pokud jste zaměstnanec, je to jiný. Jo? Tam vy vlastně víte, kolik máte příjem za poslední 12 měsíců v průměru. Jo? To je relativně jednoduchý. Počítej se do toho bonusy, počítej se do toho veškerý peníze, který od těch vašich zaměstnavatelů, i když je jich třeba víc, máte. Jo? Tam se vlastně dodává potom bance potvrzení o příjmu od vašeho zaměstnavatele. Když jste ičaři, potřebujeme prostě daňovku, která je potvrzená z finančního úřadu. Stačí? Super. Tak, modelový příklad. Podíváme se v praxi na to, co vlastně znamenají ty parametry jako takový, protože takhle vám nic neřeknou, ale když si to ukážeme na někom, kdo je vám reálný, tak to může být jako jednodušší. Omlouvám se teda, vybral jsem si pana Karla. Takže, pan Karel, je to IT specialista. Fousatej tady jako z Denda skoro.
Řekněme, že má teda příjem 100 000 měsíčně, že to je OSVČ, je to paušalista, to znamená 60% jsou pro něj výdaje, 40% mu zůstane jako příjem. Má úvěr ze stavebního spoření 350 000 a splátka 3 000 měsíčně. 20 000 má limit na kreditní kartě a má ještě spotřebitelský úvěr 250 000 se splátkou 2 000 měsíčně. Jo. Ty parametry jsou důležitý, ale já je vysvětlím potom za chviličku. Tak. Vyhovuje pan Karel parametrům ČNB? Musíme si říct, že potřebuje nějakou vyšší úvěru. Takže pan Karel si chce koupit tady v Plzni nějaký byt z developerského projektu, ideálně třeba ze splatností na 30 let, řekněme, že se dostaneme na těch 2,5%, kde je splátka 15 800 korun. Zatím to vypadá, že to je všechno úplně v pohodě. Čistý roční příjem je teda 480 000, já jsem to fakt hodně zjednodušil. To znamená, jeho maximální možná výše úvěru je 4 320 000, on potřebuje 4, takže jsme v pohodě, tam se furt ještě vejdem. Splátka maximálně může mít 18 000, my máme 15 800, zase pohoda. Problém nastává ve chvíli, kdy ale připočteme ty zbylý úvěry, který on už vlastně dneska má, protože on má, že jo, úvěr ze stavebka, má nějakou kreditku a tak dále. V tu chvíli mi vyskočí ten součet těch dluhů na 4 620 000 a tam už se nevejdeme do jednoho z těch parametrů. Splátka je taky vyšší, než je ta maximální možná. To si hodně podnikatelé neuvědomují. U zaměstnanců tolik ten problém jako není, ale ty podnikatelé prostě pracují s tím svým příjmem jinak. Jo? Neuvědomují si, že je ve skutečnosti vlastně tak nízký, protože když se vrátím zpátky, tak pan Karel má příjem 100 000 měsíčně. On si myslí, že v pohodě vydělává přes mega, ale není to pravda. Jo. On vydělává 480 pro banku. A je úplně jedno, jaký jsou jeho skutečný výdaje, protože ty jsou relativně malý, proto třeba to uplatňuje ten paušál. Je vám tohle jako srozumitelný, jak na to ta banka kouká, protože je to strašně důležitý. A víceméně tam potom odpovím Kamilovi na ten dotaz, jo, protože je to jedna z těch nejčastějších chyb vůbec, co ten podnikatel dělá špatně, když si chce vzít nějaký úvěr. Má špatně nastavené daňové přiznání, optimalizuje. Jo? Spousta podnikatelů optimalizuje. Samozřejmě, to podnikání vám dává nějakou možnost, volbu, svobodu. Jo? Já jsem vždycky pro, aby všechno bylo férový, aby jsme nevojebávali stát, aby jsme nevojebávali nás ostatní, protože tím, že si to krátím, tak to platíme my všichni ostatní potom. Jo? Takže existuje různá jako optimalizace, ale vždycky musí být nějakým způsobem férová. Bohužel, když nepřemýšlím o tom, že budu chtít třeba v následujících 2 letech řešit nějakou hypotéku, tak se můžu pak dostat do stavu, kdy jsem podal nějaký daňový přiznání, optimalizovaný, no a ono vlastně nestačí. Nestačí pro ten účel, který já potom potřebuju. Další chyba je platební morálka. Hodně často mívají tady ty lidi problémy s registrama, protože oni jsou zvyklí, že třeba jim faktury neplatí všichni včas. A oni taky neplatí faktury všichni včas. A stává se, že jako prošvihnou někde něco o 2 dny, o týden. No ale blbý je, když je to bance. Banka potom posílá většinou nějaký záznam do registru. A samozřejmě, když je těch věcí víc, tak je potom problém. Teďka úplně čerstvý případ ze Solusu. Jo, klient, hypotéka už téměř schválená a nakonec se ozval schvalovatel. Hele, tyjo, my jsme tady vyšťourali, že prostě tady má klient nezaplacený nějaký, respektive opakovaně pozdě zaplacený faktury za telefon. Jo? No a už máte problém. Není neřešitelný. Jo? Vyřešili jsme ho. Ale je to nějaká komplikace. A samozřejmě to je jako taková prkotina, že jo, telefon. Ale ve chvíli máte třeba pozdě zpátky s čímkoliv jiným, tak už můžete mít ten problém větší. Špatně zvolená banka dle účelu. U těch podnikatelů je to tak, že fakt jako je to hodně specifický. Specifický výpočet příjmu, specifický pohled na to, jak řeší bonitu toho klienta. Takže tam je dobrý jako vyloženě vědět, co která banka chce, jak to chce, proč to chce. Pak taky špatně zvolená banka dle účelu toho, co vlastně chcete. Je rozdíl, jestli chcete kupovat nemovitost, jestli chcete stavět, jestli chcete refinancovat. Jo. Tam fakt jako ten český trh je relativně malý, ale na druhou stranu hodně rozmanitý. Můžete udělat velkou chybu. Máme klienty, kteří za náma třeba nakonec přijdou, ne naši, ale třeba z cizích jako společností a řeknou, máme problém s čerpáním. Jo, my tady prostě chceme stavět barák, máme rozestavěný, máme v bance milion, my se nemůžeme dostat penězům, poraďte. Většinou je to komplikované potom. Jo, jsou situace, kdy to jde, pak jsou situace, kdy musím říct třeba sorry, ale nejde.
Jo. Takže vybrat si vyloženě dobře banku podle toho účelu, jaký vy potřebujete. No a pak mají málo vlastních zdrojů. Jo. Tady vlastnění nemovitosti v Čechách je něco jako kult. Jo. Mám pocit, že to je daný tím tou dobou, která tady byla předtím, protože nikdo nic neměl, teď chtějí mít všichni všechno. V Evropě to není úplně standard, nebo minimálně v té západní Evropě ne. Jo. Tam to funguje tak, že je daleko víc nájemního bydlení. Tady u nás prostě všichni potřebují něco mít. Teďka fakt čerstvý příklad z minulého týdne, kdy za mnou přišla klientka, že prostě nutně potřebuje koupit byt, protože přece rozvádí se, přece nepůjde do nájmu, přece to nebude prostě platit někomu dalšímu. A vymýšlí tam šílený harakiri to, jak se dostat prostě k tomu bytu jako takovým, protože samozřejmě na to nestačí příjmy, že jo. Jo, no tak moje doporučení bylo, běžte do nájmu, zvyšte si příjmy, pak se můžeme bavit o té hypotéce. Jo, ona se tam snaží vymyslet prostě, koho všeho zapojit do toho úvěru, aby ho dostala. To je z mýho pohledu prostě nesmysl a špatný jako přemýšlení. Tak, to znamená, myslete dlouhodobě a koncepčně, připravujte se na ten nákup nemovitosti s předstihem nebo třeba na tu výstavbu. Pokud víte, že vás to čeká, víte, že jste OSVČ, minimálně poslední daňový přiznání, ideálně dvě, přemýšlejte, jak ho nastavit, měli byste přesně vědět, kolik potřebujete mít v kolonce příjmu, jak ho vnímá ta konkrétní banka a tak dále. Jo. To doopravdy bez toho to nejde. Vím to sám ze své zkušenosti, kdy jsem minulý rok, tím, že jsem zjistil, že jsme těhotný, tak jsem velmi rychle potřeboval vyřešit bytovou otázku, protože jsme byli v 1:1 bytě a chtěli jsme to jako něco většího. No a zjistil jsem to v dubnu. Což si asi domyslíte sami, že byl pro mě trochu problém v tu chvíli. Tak, něco k zamyšlení. Jak jsme na tom s časem? Vyplatí se financovat hypotéku investiční nemovitost? Současné době. Jo, berme to tak, že se budeme bavit o současném stavu na trhu. To je otázka. Kupovat si investiční byt v developerském projektu samo o sobě není asi úplně jako ideální stav, protože tam ten poměr cena výkon je pro tebe relativně špatný. Tam ten výnos po odečtení veškerých nákladů bude malej. Myslím si, že se budeme pohybovat do 3%, což není jako úplně ideální. Jo. Tak můžeš se jako dostat k nějakému bytu i samozřejmě dřív, ale jo, máš jako pravdu. Z mýho pohledu tohle není úplně jako ideální. A záleží asi co a kde ne. To záleží vždycky. No. To záleží vždycky. Já si myslím, že v jakýkoliv době, v jakýkoliv ekonomické situaci budete schopni najít zajímavou nemovitost k investici. A pak samozřejmě záleží na tom, jak bude nastavený ten trh s těma hypotékama. Obecně, pokud se bavíme úrokové sazby do 3%, tak vždycky doporučuji investovat co nejméně vlastních prostředků a vzít si hypotéku, pokud vám to dovolí příjmy, rodinná situace. Netáhl bych do toho tolik emoce, protože v investování emoce je největší nepřítel. Jo, to znamená, dívejte se čistě jako na to matematicky, emočně. Lidi jsou nastaveni tak, že nechtějí dluhy. Jo, spousta lidí je tak, většina vlastně lidí, kteří znám, nechtějí dluhy. Ale ve chvíli, kdy ten dluh sám o sobě je schopný generovat příjmy, získáváte tím vlastně na nějaký hodnotě, tak proč ne? Jo, zase mít veškeré své investiční peníze jenom v nemovitostech je nesmysl. Je potřeba diverzifikovat jako ve všem ostatním, jako v podnikání, jako normálně asi běžně, jako v životě, prostě rozmělnit ty rizika jako co nejvíc. Neexistuje teda univerzální odpověď, je to hodně jako individuální, ale co je asi jako podstatný, na co se podívat, tak je vůbec rozdělení investor versus spekulant. Věděl by, kromě Kamila, ten to asi zná bude, ale věděl by někdo, jak definovat správně investora jak spekulanta? A teď se můžeme bavit klidně čistě o těch nemovitostech. Ono na tom je to docela dobře vidět. Investor je ten, který investuje dlouhodobě za účelem nějakého zisku, a spekulant je ten, který nakupuje, když je to výhodný, vlastně to okamžitě se to zbavuje. Takže já bych to definoval, To s tím prvním souhlasím, s tím druhým ne. Není to třeba tak, že ten investor, když vidí tu nemovitost, tak prostě už počítá s tím, že tu nemovitost bude držet dlouhodobě, že se mu bude starat a ten spekulant jenom tím, že potom zisku čeká, že to nakoupí a tu nemovitost se rychle prodá a jemu víceméně je to
Investorovi může jít taky jenom čistě o čísla, ale jako oba dva máte v zásadě pravdu. Jo? Jo, slovo pasivní příjem já taky úplně nemám rád, protože on téměř jako neexistuje, ale více máte všichni opravdu pravdu. Je to v tom, že investor se zaměřuje na tu dlouhodobost, to znamená, jeho zajímá příjem v tu danou chvíli. To znamená, investor myslí dlouhodobě, zajímá ho ten pravidelný příjem, který mu to bude přinášet. Spekulant koupí nemovitost za účelem zisku z prodeje. To znamená, on ji může držet taky dlouhodobě, on ji může držet stejně dlouhý horizont jako ten investor, ale jeho nezajímá cashflow. Cashflow pro něj může být klidně záporný, protože, já nevím, když koupíte investiční pozemek, z něj nevyždíme to žádný cashflow. Jo, dobře, můžete si tam něco vymyslet, nějaký asi biznis, ale důležitý je, že ten pozemek bude na perfektním místě, někde prostě brownfield tady v Plzni, a vy čekáte, že za 30 let se změní územní plán a vy to pak prodáte za 200-násobný zisk třeba. Jo? To je spekulant, ten spekuluje na to, že ta cena bude vejš. Investor přemýšlí o tom, jaký cashflow mu z toho poteče. Jo, to znamená, to jsou ty nejdůležitější jako rozdíly mezi tím. Takže pokud chcete investovat do nemovitostí a chcete doopravdy být jako investor, myslete na to cashflow. A když to cashflow bude v pohodě, bude aspoň na nule, anebo bude ideálně plusový, což jde udělat v jakékoliv ekonomické situaci, která je, tak to má smysl. Jo? Je to srozumitelný, ta odpověď pro vás? Super. Tak, nejčastější dotaz těch investorů. Myslím teď. Teď se fakt jako lidi ptají, mám nemovitost buď koupit, anebo počkat, anebo na druhé straně ty, co jí mají, se ptají, mám nemovitost prodat, nebo počkat. Co myslíte vy? Má někdo na to odpověď? Pro moje klienty třeba, nebo sami pro sebe a pro ostatní tady? OK. Pokud máte nemovitost a máte dlouhodobý plán, protože to je základ, bez něj to nejde. Vy musíte vědět dlouhodobě, co chcete. To už jsem říkal, i když přemýšlíte o tom, že si budete brát za pár let hypotéku. Prostě je potřeba přemýšlet koncepčně. Tak když máte dlouhodobý plán a v něm vychází to, že potřebujete teďka nějaký peníze, buď je otočit nebo na něco jiného, prostě na nějaký cíl třeba, který je potřeba zpeněžit, tak prodat. A ideálně prodat hned, protože ceny jsou dobrý. Nemá smysl přemýšlet o tom, jestli to ještě poleze o pár procent nahoru, jo, protože taky nemusí. Takže pokud chcete prodávat, teď je relativně vhodná doba na to prodat nemovitost. Pokud ji nepotřebujete, pokud jste ten spekulant a chcete třeba z toho prachy a otočíte někde jinde, proč ne? Pokud jste investor a máte nemovitost a ona vám přináší dobrý pravidelný cashflow, tak neprodávejte, protože pro vás je důležitý to cashflow. Pokud chcete koupit, o tom jsme se bavili před chvílí, je potřeba hodně dobře přemýšlet, co koupit. Právě když je to na vlastní bydlení, je to trošku něco jiného, protože tam nemusí ta ekonomika dávat tolik smysl. Tam záleží strašně moc na lokalitě. Jo, to je víceméně alfa omega celých nemovitostí. Protože pokud chcete bydlet a chcete bydlet na dobrém místě a něco se tam objeví, tak je fajn si za to i připlatit. Dát klidně víc, než je tržní cena. Proč ne? Protože vy tam chcete bydlet. Ale když investujete, tak je potřeba dobře počítat. Srozumitelný? Super. Cashflow? No, já už o něm asi ani mluvit nebudu, protože jsme to shrnuli teďka. Měl by být nejpodstatnější jak pro investory, tak pro ty rezidenty. A tady teda, nevím, jestli věděli byste, jak nahradit to slovo rezident. Mě fakt nenapadlo dřív prezentace nic jiného. Ne. No, OK. A chápete to slovo? Jo, tak dobrý. Tak, na co si dát pozor? RPSN. Všude vlastně zjistíte, že vám všichni nabízí úrokové sazby. Kdekoliv, jakákoliv výloha, jakýkoliv billboard, jakákoliv reklama na internetu. Všechno je to o úrokových sazbách. Nikdo se nebaví o RPSN. Přitom tenhle ten pojem je naprosto klíčovej v tom, jestli ten úvěr je pro vás dobrý, protože to jsou celkový roční náklady, který ten úvěr pro vás má, včetně veškerých poplatků, veškerých nákladů, veškerých případných provizí a já nevím, čeho dalšího. Jo, vy potřebujete znát RPSN, když si budete brát jakýkoliv úvěr. Klidně spotřebitelský, klidně na pračku, i když to vám teda nedoporučuji, ale prostě RPSN je klíčový. Poradci se s vámi o tom bavit nebudou. Ty vám budou prodávat úrokovou sazbu. Většinou
velmi dobrá úroková sazba je vykoupená nějakou podmínkou další. Já to tady mám asi, myslím, dokonce vypsaný. Jo. Jakýkoliv další poplatky typu zpracování toho úvěru, odhady. Mají banky, které prostě odhady dělají zdarma, jsou banky, které si to nechají zaplatit. Čerpání. Někdo má čerpání zdarma, někdo za něj zaplatí 1500, někdo 2000. Rezervace zdrojů. To je hrozně zajímavý, když stavíte. Protože vy si berete hypotéku a dva roky cca budete čerpat. Jo, to je standardní nastavení v těch hypotékách, když stavíte. No a třeba jsou banky, které po půl roce, když ty peníze nemáte vyčerpan a leží na tom jejich účtě a jsou pro vás připraven, tak si začnou spoplatňovat a začnou stahávat od vás nějaký úroky. Za to, že ty peníze vám vlastně držejí. Jo, taky hodně jako zajímavá věc. Samozřejmě nějaký cross-selling typu my vám dáme tady super sazbu a vy si u nás uděláte životku, kreditku a já nevím, co všechno dalšího. Běžný účty, aktualizace odhadů. Zase další zajímavá věc. Jo. Vemte si, že potřebujete na výstavbu baráku 4 miliony, vy nevyčerpáte všechny najednou, to je nesmysl, že vám budou zase ležet, že jo, někde, vy už za ně budete platit. To čerpáte postupně, vždycky tam přijde odhadce u nějakou aktualizaci. Za to se buď platí nebo neplatí. A když těch aktualizací máte třeba 5, každá je za 1500, tak to máte další 7500. To všechno je v RPSN, to není v úrokový sazbě. Tak. Zajímá vás proces vyřízení hypotéky nebo ne? Já to když tak přeskáču. Tak jenom, abych viděl ruku nahoru, koho to zajímá? No, OK. Takže na začátku, potřeba správný výběr banky, dle metodiky, ať už odhledně bonity, účelu, čerpání, dívejte se na RPSN. Sepsání žádosti a prvotní scoring. To je vlastně, když už tu banku vyberete, ať sami nebo s někým, tak je potřeba vlastně udělat v těch registrech scoring. Víceméně do té doby doporučuji, neplaťte žádný realice, rezervaci za nemovitost a tak dále, protože do té doby vy vlastně nevíte, jestli jste pro tu banku v pohodě. Zažil jsem za těch 9 let fakt situace, kdy ty lidi byli sami překvapeni z toho, že měli záznamy někde negativní a že nedostali tu hypotéku. Když byste do té doby zaplatili rezervačku, pak si udělali scoring v bance, zjistili, že tu hypotéku nedostanete, většinou jste v háji, rezervace vám propadne. Neobývají to vyšší řády desítek tisíc až stovek tisíc korun podle toho, prostě jak drahou nemovitost kupujete. Pak se dokládají potřební podklady k příjmům a k nemovitosti, aby banka vlastně mohla, ona nejdřív udělá ten scoring a pak potřebuje si potvrdit, že vaše bonita je v pořádku i z pohledu těch parametrů. To samé nemovitost, tam se dělá nějaký odhad, protože to jde do zástavy, tak aby ta banka věděla, v jaké hodnotě tu nemovitost dostane a jaký vlastně peníze vám může půjčit. Já u těch koupí je to relativně jednoduchý, tam vychází většinou odhad rovná se kupní cena, i když není to taky úplně jako pravda. Pak se dělá odhad nemovitosti, to dělá většinou odhadce z banky, některé banky používají externí, pak to jde do schvalovacího procesu. Pak je potřeba udělat dobrou smluvní kontrolu. Jo, bez toho se prostě nehnete. Minimálně aspoň hypotéku a zástavu. ESIP je standardizovaný formulář, vlastně, kde jsou shrnutý ty informace ohledně ty hypoteční smlouvy. Je to udělan vlastně jako takový benefit pro klienty. Myslím si, že docela jako... Je to sice dokument navíc, ale je přehledný pro standardní jako lidi, kteří se v tom nepohybují. Pak se teda dokumentace podepíše a pak nastává období čerpání. Zase, dle účelu je to každý úplně jiný, ale je tam potřeba splnit několik podmínek toho, abyste se dostali k finálně k těm penězům z banky. To je potom pošle buď vám, když třeba já nevím, děláte výstavbu, anebo do advokátní úschovy, když kupujete nemovitost. A pak jsou následné podmínky čerpání. A to už lidi moc jako často neví. To znamená, vy tím, že podepíšete úvěr, vyčerpáte ho, máte třeba nemovitost, tak to pro vás nekončí. Vy v té smlouvě máte řádově 5 až 10 podmínek dalších, které musíte doložit po tom, co máte vyčerpáno. Jo? Jsou za to potom taky sankce. Jo? Když si děláte hypotéku sami, musíte na to myslet. Když děláte hypotéku třeba s poradcem, tak ten dobrý poradce myslí na tohle to za vás. No a pak vlastně přijde období, kdy vám končí fixace úrokové sazby. Jo, to znamená, pak to začíná víceméně na novo, když chcete přejít třeba k jiné bance, když už vás to vaše nebaví nebo něco podobného. Tak, nějaký zajímavosti o hypotékách. Refinancovat lze i 24 měsíců předem. To je pro ty z vás, kteří už třeba hypotéku mají. Tím, že jsme byli v období jako rostoucích úrokových sazeb, tak my jsme teďka s klientama našima refinancovali a dávali jsme jim dlouhý fixní období, klidně desetiletý, protože dlouhodobě ta sazba je teďka fakt dobrá. Tak, hypotéku můžu získat i v případě, že nemám vlastní zdroje. Dá se to udělat tím, že se to zkombinuje třeba s úvěrem ze stavebního spoření.
to je to, jak to obejít, anebo jak to nahradit něčím, ty vlastní zdroje, že třeba máte prostě v rodině nějakou další nemovitost, nebo vy sami, která není zatížená žádným úvěrem, tak tu nemovitost vezmete a dáte ji bance do zástavy taky. Tím pádem se navýší bance ta hodnota, kterou má, a i když vy potřebujete 100%, tak jste furt v pohodě tom pásmu 90%, který vlastně banka může poskytnout. Je to srozumitelný? Super. Tak, dokonce existují nějaký způsoby, jak lze získat úvěr bez prokazování příjmu, což byl nakonec ten můj případ loni, že se mi to povedlo protlačit vlastně bez toho, aniž bych ty svoje příjmy musel bance ukazovat. A bylo to díky předschválené splátce. Jo, tím, že mám nějaký obrat na účtu, tak některé banky umožňují potom klientům předschválit takzvaně tu splátku, respektive vy pravděpodobně předschválenou máte, ani o tom nevíte, protože to standardně v online bankovnictví vidět není. A díky tomu jsem se vlastně nakonec dostal k té nemovitosti, kterou jsem potřeboval. Tak. A důležitá věc je ta, že když přijdete na pobočku a budete mít nějaký specifický případ, tak vás většinou pošlou do háje, protože to není dle metodiky. Ale já už jsem si za tu praxi ověřil, že na výjimku jde téměř všechno. Loni jsem zafinancoval klienta, který byl absolutně bez příjmu. Prostě to jde. Je potřeba teda jako se připravit na to, že budete dokládat spoustu zajímavých dokumentů. Ale byl to člověk, který má pracovní smlouvu, byl čerstvě skončil zaměstnání, byl to ITík mimochodem, začal pracovat na IČO pro nějakou norskou firmu, teď to fakturoval a bylo to asi 2 měsíce potom, co rozvázal ten pracovní poměr a šel na OSVČ. Rozvázal ho v prosinci a v lednu, na konci ledna přišel, že si chce koupit byt. Takže daňový přiznání žádný, zaměstnanecký poměr žádný, prokazatelný příjem žádný. Zafinancovali jsme to. Jo? Není to úplně standard. Tak a přidaná hodnota kvalitního poradce je v tom, že on zná ten trh a má navázané ty kontakty. Protože on pro vás nebude schopný vyjednat lepší podmínky pravděpodobně. Vy když budete hodně důsledný a budete té bance jako šlapat na krk, tak on vám ty podmínky dá úplně stejný, jako když tam přijdu já. Ale ta přidaná hodnota je v tom, že on ví, co má dělat, ví, kam má jít, umí to pro vás vybrat dobře a ušetří vám díky tomu spoustu času. A vy se můžete věnovat věcem, který máte rádi, nebo který vás třeba živí a tak. Nějaký dotaz? Ne. Takže víceméně, nebo ještě možná zkontrolujeme to, jestli jsem teda odpověděl na všechno. K tomu, jak podnikatel má, jaký má příjmy, jak je prokazuje a jak se dostává k hypotéce, to jsme si asi řekli, že jo? A optimalizace na daních. To je možná zajímavá věc. Vy můžete totiž optimalizovat i v obráceně. Vy nemusíte přiznávat vaše náklady. Je to teda debilní v tom, že zaplatíte víc na daních, na sociálním a na zdravotním. A třeba loni jsme poradili klientovi, aby měl nulový náklady, že jinak by tu nemovitost nezískal. Taky se teda banka na to tvářila trochu divně, finančák taky, ale prošlo to nakonec. No, jako v zásadě asi jo, ale bylo to divný prostě, jako hlavně takhle, ono to bylo divný. Ono to bylo ještě divný. Ono to bylo ještě divný v tom, že on podával to nulový videový jako přiznání jako opravdu, protože v tom původním ty videa měl. Ale i tak to prošlo. Ale jako v zásadě to není žádný podvod. Nebo ne v zásadě, jako reálně to není žádný podvod. Jako ta ženská tom finančáku řekla, že je první, že to za svoji praxi jako nezažila. Ale proč ne? I tohle to jde. Jo? A to je vlastně jako řešení, které téměř asi nikoho nenapadne. Jo? Tím, že prostě děláme ty věci dlouho, tak už víme, že i takovýhle blbosti jako jdou. Tak, co bych chtěl, abyste si odnesli? Používejte u toho vždycky zdravý selský rozum. Nenechte se opít u ničeho, u nikoho rohlíkem. Přemýšlejte dlouhodobě, protože díky té koncepci vy budete vlastně schopní reagovat na ty věci daleko líp, když přijdou. Zajistěte si dostatečný příjmy, to znamená, neoptimalizujte zbytečně vaše daňové přiznání a ideálně se poraďte s profíkem, který tomu rozumí, ve kterého máte důvěru, který vám nějakým způsobem jakoby sympatický a komu chcete svěřit tady tu oblast ve vašem životě. Protože stejně tak, jako si neděláte sami zuby, stejně tak, jako si neděláte sami jiné věci, jako třeba opravu auta, tak stejně tak i v tomhle tom jsou lidi, kteří jsou asi šikovnější než vy. To je potřeba si přiznat. Takže já vám moc děkuju za pozornost. Za mě je to všechno. Kdyby vás něco zajímalo, já tady budu dneska asi celý den, můžete za mnou přijít, případně se pozeptat nebo něco podobného. Tady jsou na mě kontakty
A webovky teda jsou teďka teprve v tvorbě, takže na ty se zatím nedostanete, ale měly by být od května. A bude tam, doufám, hodně zajímavý e-book. Kdyby to pak někoho zajímalo víc, tak může přijít a zaregistrovat se tam třeba. Tak já vám moc děkuju.